příběh staré vinné lisovny. Teď už je to náš obyvák z kuchyní, ale předtím to byla lisovna, kde vlastně se vozilo víno, tady se jako vyložilo, lisovalo se a stáčela se šťála. Ale také originální vyřezávané obrazy. Tento motiv, který vidíte tu, tak toto je ten prvý, který byl navrhnutý. Na chalupě v neděli v 16:55 na Joy Family.